Nikolas Monsarat, Kruté moře. Část 21. Promiňte, pane kapitáne, řekl Holt a zmužil se. Právě jsem skončil na King Alfredu a předtím... Hmm, Eaton, pane kapitáne. Tak, Erickson zachytil Johnsonův pohled a pobaveně postřehl znatelný výraz ústivosti. Pohledl ještě jednou na Holta a poznal, že sebedůvěra dodala chlapci živý a inteligentní výraz i smysl pro humor. Naučili vás tam něco o moři? Otázal se. Kde pak, pane kapitáne? Řekl ho překvapeně. Tam je výuka strašně slabá. Znovu zašuměl kolem stolu smích. Erikson se radoval. Jen co se tenhle chlapec postaví na nohy, pomyslel si, omladí nás to všechny. A Bůh ví, že to potřebujeme. Saltaš má pro všechny dost práce a hodně učení i když sama dostává do vínku bohaté zdroje dovednosti a energie. Zatím končíme, řekl Erikson. S přípravou lodí bude ještě hodně práce, ale vím, že se na vás můžu spolehnout. První důstojník vám přidělí úkoly podle úseků. Ty už samozřejmě znáte, totiž, pohledl znovu na papír. Ellingham, dělostřelecký. Reikes, navigační. Vincent, hlubinných náloží a Holt, korespondence a dopisy. Dříve než za tři týdny asi ke zkouškám nedojde. A tak máte dost času dostat všechno do provozního stavu. Vstal a pokynul Lokartovi, aby odešel s ním. U dveří se otočil. Jestli tu budeme mít včas džin, můžeme se dnes večer v šest sejít jen tak na besedu. Když se za nimi zavřeli dveře, rozostil se výdelně ticho. Johnson se zahloubal do technické příručky, kterou měl sebou. Lékař a Reigs si zapalovali cigarety. Holt se co nejnenápadněji schýbil pro spadlý popelník. Konečně se Ellingham obrátil na poručíka Vincenta z lodi Trefoil. Co se stalo z poslední lodi Starého? Dostalo torpédo, ne? Vincent přikývil. Ano. Doháněla konvoj, protože předtím doprovázela pár lodí na Island. Hned po půlnoci jsme jich dostali na radar. Byla hodně daleko. Ale pak najednou nic. Chvíli jsme čekali, ale neobjevovala se. Ohlásili jsme to Viperus. To byla britelská loď z Korty. Viperus se vrátila a ráno našla prámy. Ti <těk> měli spekla štěstí, že si jich vůbec někdo na tom radaru všiml, řekl Lingem. Ano, přisvědčil Vincent prostě. Scott Brown na něho pohlédl. Byl jste to vy? Měl jsem službu, ano, řekl Vincent. Pěkná práce, řekl Allingman. Allingham, kolik jich vylovili? Málo, snad deset nebo jedenáct. Allingham vypískl. To teda bylo hezky horký. Co to nosí za medaily? Otázal se Scott Brown. Záslužný kříž, řekl podporučík Holt pohotově. A první důstojník byl jmenován v rozkaze. Za co to asi dostali? Johnson zvedl hlavu od přírušky cestou Gibraltaru potopili ponorku asi před rokem. Dostali taky hodně zajatců. Scott Brown se usmál. Máte přesnou paměť, šéfe? Kompes Rose byla totiž dobrá loď, poznamenal Johnson vážně. Jedna z nejlepších. <coughs> nás smůla ztratit tolik kapců, řekl Holt. Jeho mládí a londýnský přízvuk vytvářel zvláštní kontrast k Johnsonovu drasnému, severoanglickému tónu. Co je to asi za pocit, když je loď zasažena? Tím si nelámejte hlavu, řekl Rex úsečně. Říkají, že to za zkoušku vůbec nestojí. No, já taky zvědavý nejsem, připojil se Scott Brown. Já taky ne, řekl Ellingham. Chci zas jen vidět Austrálii. Jaké divné přání, poznamenal Holt nevině. Ellingham se na něho podíval a potom řekl. Mladý pane, musíte si to trochu urovnat hlavě. Co pak vás neučili v té vaší pozlacený školičce o Austrálii? Ale ano, řekl Koholt, klokaní a trestanci. Koukejte, začal Anigem energicky. Myslím, vpadl jim do řeči Scott Brown, že si z vás střílí pravým eatonským stylem. Aha, Ellinghamovi se konečně vydařil úsměv. V britském námořnictvu přece býval zvykem podporučíky bičovat, ne? Johnson znovu zlédl. No jo, ale už se to dlouho nedělá. No, já jsem takový starosvětský vtipálek, řekl Alingem. Budu přemýšlet, jak to znovu obnovit. Není to špatná parta palovní. Rozhodně mají dost zkušeností. Tak o 200% víc, než když začínala Compass Rose. Uvažoval Erikson nahlas ve své kajutě. Lokár se usmál. Už zas, pane kapitáne, vzpomínám si, jak jste s Ferabem přišli do toho baráku v doku jako párek bílých myší. No, vidíte. A zas máme Australana na lodi, jako když tu byl tehdy Benet? Ano, řekl Lugard, rozné, co? Kapitola třetí. Byl to Holt, kdo obvykle dvakrát týdně podnikal cesty do Glasgow, aby převzal tajné zprávy z operačního velitelství a zjistil, jak pokročili další záležitosti spojené s přípravou Saltaš na moře. Ale po několika týdnech si Lokát všiml, že sám začíná být netrpělivý, jako když už je na palubě moc dlouho a potřebuje na chvíli vysadit. Celých 14 dnů sepisoval seznamy zásob v náhradních variantách, ubicovací soupisy i nejrůznější zapeklitá schémata, podle nich se bude saltař řídit a udržovat na moři a přístavu. Byla to tak suchopárná práce, že bylo nezbytné na chvíli utéct. Také byl zvědav, co se děje venku, tam za ústím Klajdu, které stále ještě bylo tím nejbližším kontaktem, který je spojoval s mořem. Na Atlantiku nebyl Lockhart pomalu čtyři měsíce a osobní zájem, pocit, že je málem odpovědný za celý oceán, který ustoupil při tragédii Compass Rose, se nyní vracel. Bylo na čase dostat se zase trochu do proudu, a podívat se, co se děje a jak pokračuje bitva. Když pro nic jiného, tak proto, že za pár týdnů oni sami půjdou zpátky do boje. Dnes pojedu do Glasgow já, poručíku Holte, schází mi trocha čerstvého vzduchu, oznámil proto jednou ráno při snídani. Scott Brown se na něho pohlédl přes okraj novin. Ten byste v Glasgow těžko hledal, Lokard se usmál. No, potřebuju změnu. Pane, ozval se Holt. Lokar se k němu tázavě otočil. Na operačním je jedna broskvička. Cože tam je? Vrenka. Důstojnice, pane. Dávám přednost téhle verzi. Co je to s ní? Říkají, že je to nejkrásnější děvče mezi vrenkami. Na operačním jsou do ní všichni pav. No, za to asi ona nejmíň může. No a? Nic, jen tak, že se o tom zmiňuji, pane. Lokard pokývl vážně hlavou. Díky. A kde je tenhle ideál k vidění? Přímo v operačním sále, pane. Prakticky to tam řídí. Řekněte mi, co jste schánil v operačním sále, když spojovací oddělení je na daleko a vůbec v jiném poschodí. Podporučík se podmanivě usmál. No to, abych nestatil kontakt, pane. Scott Brown na něho pohlédl. Kolik je vám let? Již téměř osmnáct. Nemohu se zbavit dojmu, že na tyhle záležitosti máte ještě dost času. Neužeňte se, holte, řekl Rakes. Nechte si taky něco na poto. Austrálii, řekl Ellingham, by už byl ženatý. Doufám si tvrdit, že v Anglii taky, kdyby existovala nějaká spravedlnost. To byl zase Scott Brown, přesný, autoritativní, jako obvykle. Existují ovšem lidé, kteří se dovedou vyhýbat povinnostem nekonečně dlouho. To je zákon pro bohaté, řekl Rakes. Já nejsem bohatý, přerušil Holt. Bez pochyby dobře vybavený, řekl Lockhart. To je ještě lepší. Zajisté, přisvědčil Scott Brown. Někteří lidé tvrdí, že je to jediné bohatství. Lockhart přikývl. Hlavně ženský si tohle myslí. A zvlášť ty starší a finančně nezávislé. Tenhle rozhovor mi připomíná španělskou vesnici. Tak to je ještě naděje, protáhl Lokárt. No, náhodou tu vaši hezkou venku uvidím, protože se chci zajít do operačního sálu podívat, kdo vlastně vyhrává válku. Hmm, hmm, poznamenal Scott Brown. Mm hmm, ozvalo se od Holta ještě s větším důrazem. Nakašlete mi do plachet, řekl Lokard a připravoval se k odchodu. Já potřebuju nabrat správný směr. Palebná přehrada pokašlávání celé důstojnické jídelny ho provázela celou chodbou až do kajuty. <kly> Za pustého rána působilo šedivé město strašně ošuměle. Však se jaro do Glasgow také jednou dostane, pomyslel si Lockhart, když zvolna kráčel po Ergel Street z davy apatických chodců a skleslých, zarytě se tvářících mužů, kteří čekali, až se otevřou hospody. Jenže jaro, jako by se nemělo čeho chytit a nevědělo, kde začít. Vzpomněl si na týdny před více jak třemi léty, když tady v Glasgow bydlel s Ferabim v hotelovém pokoji a v době volna chodívali po městě a snažili se ze všech sil sami sobě dokázat, že jsou mladí a veselí kluci a dovedou se točit. Tahle role tenkrát Glasgow neseděla. Jako se k němu teď nehodí příslip jara. I dnes vytváří město stejně zahořklý a nerudný dojem. Stejnou atmosféru bez budoucnosti jako tenkrát v roce 1939. Kolik se toho jistě za ten čas seběl? Narodili se děti, lidé se milovali, někdo přišel o peníze, druhý je získal. Kluské, mokré chodníky o tom nevyprávěly. a nic neprozradili ani dezolátní poloprázné krámy a do sebe ponořené pobledlé tváře, které míjel v ulici. Každý si tu zřejmě žije sám pro sebe, pomyslel si, když se zahleděl na okamžik do výkladu laciného klenotnictví, kde řady podnosů s tuctovými snubními prsteny čekali na zákazníky, kteří nepřicházeli. Jiskry, z kterých se omen oheň nevykřesal. Kdo v sobě, ve svých prsou, nenese naléhavost, záblesk pokušení, něco ze sveřepé píchy, která proměňuje tělo v osobnost, tento tady ani na celých deseti čtverečních mílích nikdy nenajde. Možná, že za všechno tohle může válka. Na velitelství námořních sil si vyzvedl svazek zpráv a několik zapečetěných obálek, sešel o dvě poschodí níž a tmavou ozvučnou chodbou došel až k místnosti se štítkem stávní důstojník, operační zpráva. Zaklepal, a otevřel dveře. Jeden stůl byl prázdný, u druhého seděla dívka. Když Lokard vstoupil, telefonovala a celou dobu, co jenom poslouchala se sluchátkem u ucha, upřeně si ho prohlížela. Potěšilo ho, že se může tak dlouho a nerušeně dívat na její oči. Byly to velké oči s dlouhými řasami. Hlavní znak neobyčejně výrazné tváře. Tohle nebylo nejhezčí děvče mezi vrenkami, jak říkal podporučík Holt. Takový titul totiž může dostat terákoliv. Tahle byla kouzelná. Nejdřív ty oči, pak oválná tvář s vysokými lícími kostmi a tmavé vlasy zčesané nazad a bledá, bezvadná pleť. Co ti asi schází, napadlo do karta, když přistoupil blíž a viděl, že oči jsou šedé, a že dívka má štíhlé, dokonale pěstěné ruce. Sklopil zrak a podíval se jinam, protože zatím nedokázal snést její vytrvalý pohled. Na stole měla štítek s vytištěným řádkem. Žilí Halamová a pod ním druhá důstojnice operačního oddělení. Podívejme, pomyslel si, ale moc o to nepřekvapilo, musí být dobrá. Jak taky ne, když takhle vypadá. Je krásná, inteligentní, stejnokrojí sluší jako plesová toaleta. Jenom si nic, chlapče, nenamlouvej, okřikl se v duchu. Ale pro boha, vždyť tohle by viděl i slepý. Pošli mi to, prosím tě, řekla do telefonu, zavěsila, naškrábala něco do bloku a znovu zvedla oči. Ano, ozvala se, Lokard Polko. Tak jestli to není proti předpisům, začal nejistě. Rád bych se podíval na graf, co se děje u západních přístupů. Hmm, Nevypadalo to, že jeho žádost vůbec bere v úvahu. Zůstala chladná a nevšímavá. Asi za ní chodí spousta mužů a slyšela už dost hloupých důvodů. To vám, myslím, nemohu povodit, řekla po chvilce. Platí bezpečnostní omezení. Mluvila tiše a slova zněla tak melodicky, že bylo zrovna škoda je nevyslovit. To vím, odpověděl Lokát, abyste rozuměla. Jsem u západních přístupů poslední tři roky. Ale teď jsem už skoro čtyři měsíce na břehu. Vybavujeme novou loď a chtěl bych sem si doplnit představu. Mohla takové sáho dlouhé vysvětlování odmítnout, nebýt toho, že právě tímto úkolem byla pověřena. Šedýma, teď pevnýma a jistýma očima se zadívala jemu do očí. Někde za tím vším je přece jenom žena, pomyslel si. Musí být, ale dnes není k vidění. Aspoň ne pro mě. Na které jste lodi? Otázala se po chvilce. Saltaš. Ano, nová fregata, krátce se uzmála. Zveněná ústa vykouzila příslip něhy. Při něm se Lokard zachvěl. Pro Krista. Takové děvče si neviděl hezky dávno, pomyslel si. Ale ne za zhrome. Nějak se to vysvětlit musí. Taky si Šilek říká. Nemáte na palubě mladíka, který se náhodou jmenuje Gavin Holt? To máme, náš podporučík z nejhlubšího srdce se vám poroučí. Tak, že mu ten pozdrav vracím. Tak, takhle by to jelo asi moc rychle, uvedomil si Lokarto okamžitě. Moc nechybí a sám si svůj osud spečetí. Pokračovala však docela mile. Kdo je u vás kapitánem? Snad vy? Ne, podplukovník Erikson. Aha, úplná hvězda, že? Ano, očí sklouzí k prinkům na jeho rukávě. Jste tedy první důstojník? Přikývl. Lekce se zamračila. Není to divné, mohl jste dostat vlastní velení, ne? Víte, chtěl jsem zůstat s Eriksonem, odpověděl Lokard trochu sporně. Obočí se znovu nepatrně pohnulo a zvělo. Máte strach? Lokard zrudl. Teď to všechno hodíme přes palubu, na usoudil. Vážená, kdybych měl strach velet, řekl, vám bych se s tím zrovna asi tak svěřoval. Usmála se a teď se jí rozzářily i oči, které ho tak upřímně přitahovaly. Promiňte, řekl řekla. Hlas zněl měkce a trochu posměšně. Opravdu litují. Poslyšte, kdybyste pracoval v téhle budově, kde se potuluje tolik podivných mladých mužů, kteří jen spekulují na povýšení bez vlastní námahy, byl byste asi sám trochu podezíravý. Tak to byste se u mne mílila, řekl Lugard hloupě. Já vím, právě jsem si totiž vzpomněla, kdo jste, zatvářel se uznale. Byli jste spolu na kompesrou, svíte. Ano, jak se to poznala? zeptal se Lockhart. Tuhle večer o tom někdo mluvil. Taky jste potopili ponorku, že? Omlouvám se ještě jednou. A naposledy, prosím. Zvyšuje to snad možnost, abych viděl ty grafy a slyšel novinky? Pohotově přikývla. Myslím, že zaručuje. Co vás zajímá? Deset minut se bavili převážně o technických problémech. Lokard získal nejasný dojem, že bojová situace na Atlantiku se po špatných Vánocích trochu zvedla, že druhá důstojnice Halamová zastává tohle místo čtyři měsíce a že oči má spíš tmavé, nežli světle šedé. Ani z nich, ani z té krásné tváře se ovšem nemohl těšit věčně. Po chvíli řekla, asi máte hodně práce s převodem lodi, což byla jasná metoda, kterou chtěla naznačit, že má sama plné ruce práce. Přijal pobítku bez odporu. Další důkaz, o jakou ženu jde. Také si uvědomil, že žije vlastně na dluh. Nebýt toho, že s ním na počátku mluvila trochu povíčeně, nedočkal by se téhle rozkošné nápravy a nevyšla by mu stříc ani opít. Tím jejich rozloučení proběhlo dosti sklesle. Když se lokar zvedl k odchodu, stačil do dveří hlavu mladý poručík. Jdeme na oběd, Julie! usmála se. Ano, Edwarde, tak za pět minut, odpověděla. Julie, pomyslel si Lokard, při cestě s seřelou chodbou. Docela se hezké jméno. Okus dál se rozhodl, že Edward se mu nikdy moc nelíbilo. Jistě, že měl Lokard s převodem lodi práce až na hlavu, jako všichni. Přijela posádka. Západ anglická z demportských kasáren. Na palubě saltaž začalo teď žít 172 námořníků. Zařadit je a organizovat služby byl složitý a poměrně nudný úkol, vyžadující trpělivost a zase trpělivost. V tomto stádiu většina spočívala na Lokartovi, Kormidelníkovi a Bocmanu Bernardovi. Barnard byl pravý protiklad Teloua. Telou byl pomalý a spolehlivý, jak to odpovídalo jeho severoanglickému přízvuku. Barnard byl drobný, energicky důvnivný a protahoval západoanglickým dialektem, což se k němu hodilo asi tak, jako když si šikovní, komorný herec pro legraci zahraje sedláka. Nosil krátký nažloutlý vous a když ho lokát popole spatřil, hned uvažoval, jak to zařídit, aby mu tu jeho bratku sundali. Až moc mu připomínal hrdiného kapitána z chlapeckých příběhů ale nebylo na ní nic divadelního. V mrazivém pobřeží na západních přístupech jenom řešila problém holení. Když si zvykli, ani si už neuměli tohoto briskního a schopného muže jinak představit. Barnard byl zřejmě zastánce tvrdé kázně a přestupky neomlouval. Zároveň však měl i hluboké pochopení pro lidi a jeho přínos při zžívání nové posádky která byla v prvních měsících přece jen nedovařená, nedopečená, se nedal docenit. Všichni důstojníci měli práce až na hlavu. Nejvíc bylo znát aktivitu Ellinghamovu, který se namáhal ze všech sil, aby vtloukl do své obsluhy děl něco z řízné kázně, kterou právě zažil na Verlivém ostrově. Široký australský přízvuk se rozléhal při cvičném nabíjení a střelbě celý den a všude na horní palubě vždycky ostrý povel, pak třesk a cvakot mechanismu a potom další palba slov, obvykle nějak vybíravá a málo kdy pochválná. A přece si Ellingham rázností své dělostřelce získal. Slova a věty, kterých používal, by určitě od Beneta zněly nepříjemně, ale u Ellinghema museli měřit jiným metrem. Prováděl všechno a vždycky s tak očividnou zručností a pohotovostí, že strhl i své lidi ke spontánní reakci. <kly> Úplně obráceně se choval poručík Vincent, velitel pro obsluhu hlubiných náloží. Po dvou či dnech, db, tři, či třech letech na korvetách, ovládal Vincent svou práci výborně, ale rozkazy vydával tak ostýchavě a při násviku byl tak neprůbojný, že připomínal guvernantku, která vychovává podle hesla Dobrá vůle, železoláme. Obávám se, že to neprobíhalo příliš úspěšně, říkal Vincent mírně. Příště se snažte, pánové, kapáne, rychleji. Zatímco na doslech bylo ovšem jen znát, málo míst na palubě, kam by to nebylo slyšet. Allingham Burácel. Jestli se vy, fiskuntálové, pokoušíte zlomit mi srdce tím. Že se budete kolíbat po palubě jako hejno starých korev na výletě, tak to budete ale zkoušet hodně dlouho. Tak a teď sebou mrskneme, jasné? Jen budoucnost mohla ukázat, která z obou metod je účinnější. Johnson jako by sem vůbec nepatřil. Často rázoval kolem horní paluby, tichý, soustředěný, stupou zapráskaných, odporně vyhlížejících topičů v patách kteří čeníkali po všem možném, co patří strojovně a co by tam podle nich měli mít. Čili hned odtáhnout. Někdy se Johnson zastavil, poslouchal chvíli Ellinghama, někdy zase pozoroval Vincenta. Potom se obvykle zamračil, obrátil a zahučil něco nesrozumitelného a stručného členům svého podivného doprovodu. Jakmile jim padlo něco do oka, tu sud oleje, tam soubor náhradních dílů, Srotili se a pustili se do práce, jako když do nich píchne, se své právo na nalezenou věc, s těžkopádnými gesty lidí, kteří se v jednu chvíli dokáží upnout jen k jediné myšlence. Přímo v důstojnické jídelně panoval větší část pracovního dne svatý klid. Trunili tam většinou tři: Scott Brown, který položku za položkou kontroloval zdravotnický materiál, Rakes, navigátor doplňoval čerstvé záznamy do map a poručík Holt listoval v důvěrných knihách a kódech. Když tam tak jednou ráno Lockhart strčil hlavu, byl překvapen pilnou atmosférou. Jediné, co prozrazovalo život, bylo škrábání pera a šustot papíru. Holt zhlédl a zachytil do kartu v pohled. Tajdu v hoši na pracovišti, řekl Holt. Nad hlavou se jim ozývaly hromové rány z míst, kde cvičil Ellingem. Hold zakroutil teatrálně očima. Všechny mozky lodi jsou tady a přitom jsme jako myšky. Ticho, řekl Scott Brown roztržitě, ale oči nezvedl. To platí mě? otázal se podporučík úžasle. Ano vám, řekl Rakes. Když máte čas mluvit, máte taky dost času píchnout mi tady s mapami. Nevím, co dřív, odpověděl podporučík v bytě. Kalhoty, už jsem si skoro přitom příš prošoupal. Zluboka vzdechla, sklonil se opět ke své práci. Z hora se ozval znovu pekelný rámus. Ve dveřích se objevil bousatý kormidelník a řízně hlásil kartovi. Námořnici na vycházku připraveni, pane. Ze spižírny vábeně vábivě voněli zásoby kávu. Saltaš pomalu nabírala dech. Kapitán tu nebyl. Popravdě řečeno šel znovu do školy. 14 dní se v Liverpoolu potil v taktickém kurzu velitelů. Znělo to zcela nevinně, ale ukázalo se, že taková fuška se hned tak nenajde. Kurz měl objasnit nejposlednější vývoj války na Atlantiku a velitelé tu měli získat určitý předsti. Dopoledne byly přednášky a odpoledne se důstojníci scházeli v prázdné místnosti, kde byla na podlaze zakreslena situace a připraveny modely. A hra začala. Napřed přišly zprávy z průzkumu. Zprávy o počasí a potopených lodích. Pak se začaly blížit nepřátelské ponorky a eskorty museli vypracovat taktiku proti útoku, a provést ji jako na skutečném moři. Cvičení velel dokonale zkušený a ostřelný kapitán aktivní služby válečného námořnictva. Kolem postávala řada trpělivých vrenek, pohybovala modely lodí, dodávala nejposlednější zprávy a někdy diskrétně špitla radu k průběhu příští akce. Jaká pak je to spravedlnost, že všechno vědí právě děvčata? I když byla výuka velmi intenzivní, uvědomil si Erikson, že není lehké do všeho vniknout. Za ty čtyři měsíce, co byl na břehu, se poměry v Atlantiku značně změnily. Objevily se nové zbraně, nová nebezpečí, nová schémata protiútoku, o nichž opravdu moc nevěděl. Poznal také, že vyšel ze cviku a ztratil cit pro velení. V okamžiku krize bylo tolik věcí nahlídání, a na bylo třeba myslet. A on si často nemohl vybavit správné kormidelní rozkazy nebo formulaci srozumitelné a jasné zprávy. Vzhledem ke své vysoké hodnosti dostával často při cvičení funkci strašného důstojníka doprovodu. A kdykoliv něco popletl, musel si připomenout, že za pár týdnů povede na moře vlastní doprovodnou skupinu a že by těžce platil, kdyby se dopustil podobných chyb ve skutečné bitvě. Víc lodí by skončilo na dně víc námořníků by potkala smrt. Možná jiný tankán v ohni, možná další loď potopená jako kompes Rose. A to všechno by měl na svém prahu a v svědomí. Někdy se zmínil, zmílil tak elementárně, že to s ním zacloumalo. Jako jednou. Jako obvykle byl pověřen velením eskorty. Šlo o noční akci, při jejím zahání dostal v minutových intervalech dvě pilné zprávy. Zaměření radaru 300 stupňů 3 míle. Zaměření kontaktu Azdiku 360 stupňů 1 míle. Bylo pravděpodobné, že na jistou vzdálenost od sebe plují dvě ponorky a obě po stejné straně konvoje. Na vteřinu se zamyslel. Odeslal pokyny dvěma křídlovým eskortám s příkazem, aby vyšetřili kontakty. Potom se snažil domyslet, co může následovat. A snažil se přeformovat si obraz na podlaze do, re do reality, kde konvoj na moři i stovky lidí, kteří jej mají chránit, obklopuje hrozící nebezpečí. Nic ho nenapadlo. Mozek nic se napověděl. Utíkaly minuty. Po chvilku vrenka po jeho boku důstojně a vyčítaně potřásla hlavou. Pane podplukovníku, řekla, nesmíte zapomenout zavést další eskortu k uzavření mezry na pravoboku. Mezera, pomyslel si Erickson, Erickson s pocitem vrcholné viny. Ano, takovou mezru už jsme zažili. Pohledl na dívku, která neměla více jak dvacet a pohled na ní, na mladou, přemýšlivou a inteligentní tvář, ho náhle ohromil pocitem vlastní nedostatečnosti. Už asi začínám pokulhávat, usoudil a v zápětí možná, že už kulhám. Tady je dvacetiletý žabec, který si vzpomene na správný tah. Je mu je 48 a nevzpomněl si. V tom je asi osudová chyba. Je mu 8 40 a z toho 4 roky vězí ve válce. Možná, že už jede po vedlejší koleji, už nesvede pružně myslet, nemůže dát práci to, co vyžaduje. Možná, že už dal válce všechno, co měl. <kly> Zavrtěl hlavou. Jakoby chtěl setřást tak ošlivou myšlenku, ale zůstávala a nezbavil se jí, i když koncem kurzu začala přicházet čemu na kloup a výrazně si zlepšil výsledky. Deprese však zůstávala. Výhled do budoucna se nevyjasňoval. Pro tu slotu stačilo začínat po Compass Rose znovu a vpravovat se do všeho, jako by se nic nestalo. Ale teď nová taktika, větší odpovědnost a komplexní problémy se násobily jaký pak to bude velitel doprovodné skupiny, když se bude dopouštět takových školáckých chyb, jakých by se ještě před rokem nedopustil ani ve spaní? Když se vrátil na saltaš, nepřipustil, aby na něm někdy něco z pochyby bylo znát. A sotva vstoupil a ucítil pevnou palubu saltaš pod nohama, začal cítit, že ve svých obavách pošetile přeháněl. Osma čtyřiceti může být ještě velmi dobrým velitelem. Lokár se s ním setkal na lodním mostku a Eriksson opravdu pookřál, když spolu obcházeli loď a viděl, jaký pokrok dosáhla loď za jeho nepřítomnosti. Bylo půl páté a první námořníci, kteří měli vycházku, začali nastupovat na polozvýšené zádi. Jejich prověrku před chodchodem na břeh velmi správně a důkladně provedl Rijks a námořníci sami působili velmi spořádaně a bystře. Saltaš nechybilo už moc do plné pohotovosti. Horní paluba byla volná, nátěr bez poskvrny, nebylo už třeba prodírat se a klestit si cestu podivným a zataraseným územím. Když mu Lokard podal podrobné hlášení o stavu prací, sešli oba dva do jídelny na čaj, kde se zatím schromáždili ostatní. Eriksonovi přišel od odpočinek v mladé společnosti a rád se zapojil do rozhovoru, který probíhal ve vší úctě ke kapitánovi, ale nijak škrobeně. Byla to jemná a zcela přirozená rovnováha, kterou obě strany dokonale chápali. Jaký byl kurz, pane kapitáne? otázal se Eligem, jakmile se Erikson usadil do svého křesla. Zabíračka! Erikson přikývá. Nedá se říci, že by nás zrovna honili, ale učení vydalo. Nadřel jsem se, jak už dlouho ne. Nejse čekat nové horory ve zbraních, otázal se Rex. No, Erikson uvažoval. Zdokonalit, zdokonalili ta akustická torpéda, která se vám přilepí na zadek, ale to už je stará záležitost. Potom se taky šeptá o jakýchsi nových hladinových dýchacích přístrojích, které se chystají pro německé ponorky zmrkl a rozvedl se po jídelně. Mimochodem, o tomhle se nemá mluvit dál. Je to dlouhá trubice nebo hadice, která jim umožní zůstat pod hladinou libovolně dlouho. Bestie, řekl Rijks bez hořkosti. Musíme prostě zapnout na větší obrátky, to je všechno. Otočil se k Johnsonovi. Šéfe, se zkouškami začneme asi za deset dnů, dolů po řece až k tale of the bank a tam zůstaneme, než vyplujeme do Arnkleš. Napadá mi, že jsem takový program už jednou slyšel, řekl Lockhart. Ne také, přidal se Vincent. Jsem zvědav, jak se asi daří starému pruděsovi v Arnkleš. O koho se jedná, otázal se Scott Brown. O admirála, který zacvičuje eskorty, má za sebou už pořádný kus práce. Je v tom už od začátku války. Ale že by to byl zrovna anděl míru, to se taky nedá říct. Asi to nemá v popisu práce. Erikson se usmál, ale myšlenkami už byl v budoucnosti. Co náš večírek na rozloučenou, než odplujeme? Předběžně už je všechno zařízené, řekl Lokard. Jestli nemáte námitky, mohli bychom se sejít koncem příštího týdne. Šéf se postará o trochu karnevalových světýlek a pak by se snad mohlo být tady taky trochu pití a něco zakousnutí. Známe dost lidí na větší podnik? Scott Brown se usmál. Seznam hostů se už teď blíží šedesátce. Cože šedesátce? Erickson pozděl obočí. Co jste tu všichni tropili, když jsem byl pryč? Však víte, pane kapitáne, jak se návštěvníci jídelny dovedou rojit, řekl Johnson smrzutým výrazem muže, který má malé konto v bance a žádné společenské ambice. Někdy to tu vypadalo spíš jako hotel. Řada jich je ovšem velmi ctěná, řekl Scott Brown. Jako hostitelé jsme zůstali hodně dlužní. Musíme pozvat důstojníky s sobou lodí, potom techniky a lidí ze základny, taky pár děvčat ze sboru. Tady máte hrubý seznam. Vydrovoval z kapsiku z papíru a podal jej Eriksonovi. Přijde admirál? Otázal se Erikson, je na jména v záhlaví seznamu. Vlajkový důstojník říká, že ano, večírky prý miluje a ten náš by nezmeškal za nic na světě. Hm, hm, hm. Výborně. Erikson pokračoval v prolížení. Předpokládám, že všichni tihle záhadní lidé se skotskými jmény jsou asi zlodějnice. Ale tady, kdo je druhá důstojnice Halamová? Kusanec sopíku, řekl Holt. Cože? Otázal se Erikson zděčeně. Podporučík zrudl. Zrudl. Hmm, no, je to vrenka z operačního pane kapitáne, pozvaný první důstojník. SK? Úplný šláker, pane kapitáne? Erikson pohledl pátravě na Lokarta, který ke svému vlastnímu překvapení byl trochu v rozpacích. Doufám, že nepolevujete palubní. Ani v nejmenším, pane kapitáne, odpověděl Lokart. Myslel jsem jenom, že bychom měli pozvat co nejvíce lidí ze základny. Chovali se k nám totiž opravdu báječně. A patří druhá důstojnice Halamová do téhle kategorie? Mám za to, že ano. Ke mně teda tak báječná nebyla, zamumlal poručík Holt, ale jenom z částí podvousy. Holte, vyjel Lokart velitelským hlasem. Pane, odpověděl Holt otázkou, to by stačilo. Promiňte, pane, nijak se Holt nepolekal. Myslel jsem, že to rád uslyšíte. Lokard už měl na jazyku odpověď, ale potom i moudře spolka. Erikson na něho znovu pohlédl. A hele, se, pomyslel si, takhle to tedy je. Však je na čase. Doufám jen, že je milá. Popravdě Lokard ani neočekával, že Julie Halamová přijde pozvání na večírek. Když ji pozoroval usazenou v jednom koutě rychle se plnící jídelny, nebyl si jist, zdali to byl proklid jeho duše dobrý nápad přitahovala opravdu víc než znepokojivě. Neviděli od té doby, co se setkali poprvé a všechno na ní, vlasy, ovál tváře, čistá pleť a veliké šedé oči, na novo a mile překvapili. Setká se s ní u lodního můstku a v úplné tichosti odvedl do, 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 jídelny. Tam se jí musel vzdát, měl toho totiž moc na starosti a víc, než by si sám přál a chtěl být po ruce až přijde admirál. Když se pak vrátil do jídelny, pozná hned, že se k ní dost do účinnější blízkosti prostě nedostane. Seděla na opiradle křesla a vybral si zřejmě ten nejhezčí kout, protože se tam táhli všichni. Hned vedle předváděl svůj nesmírný šalm, lékař Scott Brown, a stála tu řada důsledníků ze základny, kteří měli jasnou, i když nezaslouženou prioritu. Když obcházel hosty Erikson, zdržel se u ní hezkou chvíli, Hovořil s ní a ona se často smála. Holt si nedal pohov z pozornosti ani na chvíli. Admirálu Flajkový důstojník nad ní vysel jako dekorovaný útes. I stevarní roznášející nápoje a zákusky, jako by si dávali zpomalit chod, když se dostali na vhodný dosah oběžné dráhy. Nemůžu vůbec nikoho vinit, pomyslel si Lokárt, když vypadá právě takhle. No budiš, ale stejně hromavý do toho. Tolik lidí a tolik zábavy mu připomnělo skromný začátek na Compass Rose, kdy jich sedělo vídelně páry s Benetem, který si to tenkrát s tou, přihasil s tou strašnou metelicí. Kde pak asi v té době byla Julia Alamová? Bude to pomalu čtyři roky. Za tu dobu poznala určitě hezkou řádku mužů. Jak to, že dokáže vypadat tak kouzelně, schopně a hrdě zároveň. Potřeba se hlavou, otočil se a začal svědomitě plnit roli hostitele. Admirál, bodrá a populární postava, pořádal rozhovor po vzoru králů. Napřed se poptat něco z oboru, pak trochu zašpásovat a zase dál. Lokartovi řekl, sloužíte poprvé jako první důstojník? Ne, pane admirále, odpověděl Lokart. Byl jsem už na jiné lodi s plukovníkem Ricksonem. Kompes Rose. No, Kompes Rose, ano. Admirál, který měl také královskou paměť, rychle uhnul od tématu, které se jaksi k zábavě nehodilo. Celou dobu u západních přístupů, co? Ano, pane admirále, víc jak tři roky. Esky dlouho. Přebírání lodí pokračuje dobře? Ano, pane admirále. Doufám, že moji lidé se o vás dobře starají. Pomáhají nám opravdu, kde mohou, pane admirále. Dobře. Pokývl a odsunul se. Po chvíli ho Lockhart slyšel, jak se ptá Ellingema. Sloužíte prvně jako dělostřelecký? Pak si všiml Johnsona, který sám stál v jednom rohu místnosti a protačil se k němu. Bavíte se, šéfe? Johnson přikývl a potom dodal poněkud váhavě. V tomhle nejsem moc doma, palubní. Tohle se Lokartovi zvlášť líbilo. Ještě před několika týdny mi Johnson v poddůstojnické jídelně torpedoborce a s povýšením měl upřímnou radost, ale nespichl. Když vás to tu bude nudit, šéfe, řekl Lokart, nic vám nebrání vyrazit pojistky a ten večírek ukončit. Johnson se usmál. Budu na to myslet, šéfe, eh, palubní. Lokart si vzal od jednoho ze stevartu malý podnos s jídlem, začal obcházet kolem a cestou se bavil. Místnost už byla úplně plná. Pozorný hlouček v kolem Julie Halamové byl nejhustší. Jako supové, pomyslel si truchlivě. A potom spíš jako dvořani s nejlepším důvodem na světě ke své dvorné přítomnosti. Na chvilku zahledl její hezkou hlavu s korunou temných vlasů, jak se naklání, aby vyslechla něco, co říká Holt, potom zmizela a on se vrátil k tomu, co dělal předtím. Poprvé za celou válku s přáním, aby byl hezkým sedmnáctiletým podporučíkem, který nemá jedinou starost. Zastavil se s ženou v širokém hlubouku. Jak víte, kam plujete, když jste uprostřed moře? Tomu já nikdy neporozumím, štěbetala obdivně. Mluvil s mužem v trenčkotu. Tahle lotna stála hezký kus práce. Doufám, že o ní budete pečovat. Mluvil s Frenkou. Všední jako obyčejný den v týdnu. Už jsem vás někde viděla, asi v restauraci, víte? <kly> Mluvil s velitelem přístavu. Roznesl zase nějaké jídlo, vyprovodil odcházejícího admirála a zašel na horní palbu zkontrolovat zatemnění. Potom provedl zápis do knihy nočních rozkazů, promluvil s bocmanem Barnardem, vrátil se a dal se do rozhovoru se zástupcem glevzgovského náčelníka námořní policie. Čas utíkal a dav se netenčil. Potom stál vedle prvního důstojníka jiné fregaty a ten povídal, právě jsem přišel. Jeden z našich propustkářů spadl do řeky. Hele, kdo je tamhle ta neuvěřitelně hezká holka? Lokartovi oči putovali kolem a poprvé za bezmála po dvou hodinách se stočili k Julii Halamové, která náhodou právě zvyhla hlavu. Přes zástup lidí, tucet pokyvujících hlav a nachýlená záda se jejich oči setkaly usmála se na něho a oný úsměv vrátila s komickou grimasou zoufalství, ukázal na těsný a uzavřený kruh kolem ní. Viděl, že váhá. Potom řekla něco všem, co byli k nejblíž, opustila je a vykročila k němu. Vyšeli naproti a setkali se pod lampou uprostřed jídelny, pod poněkud prudkým světlem lampy, které se tvrdě zalesklo v jejich vlasech, ale nedokázalo oloupit tvář ani o jeden atom krásy. Ta blízkost mu projela srdcem jako dýka. Ale pak, jako když se ocel rozstaví, změnila se v blahodárné teplo. Stále ještě s úsměnem ředla oči a řekla, jste má oficiální eskorta, a kde je vám sakra konec? Zašklebil se. Zalíbilo se mu slovo eskorta. Při takovéhle konkurenci... A vy jste měl jako dobrý první důstojník plné ruce práce. Viděl jsem. Pohledla na hodinky. Obávám se, že budu muset brzy vyrazit. Musíme být v deset zpátky. Hmm, hmm, ještě jsem s vámi ani pořádně nemluvil. Znovu se usmála a upřímným pohledem musila po tváři. A pak řekla trochu ostýchavě. Nevěřil byste, kolik lidí se dozvědělo a nevěřilo, že mne doprovázíte domů.